hezký večer. Já už jsem tady nějakou dobu nebyla při živém vysílání. Je to z toho důvodu, že v mém životě se toho děje vždycky hodně, ale teď se děje ještě o něco víc, protože před více než týdnem jsme spustili online skupinu pro ženy Láska je tvůj zdroj a tam patří hodně mojí pozornosti i v průběhu těchto týdnů. Nicméně jsem dostala otázku, která mě, jak se říká, zvedla ze židle, protože jsem okamžitě cítila inspiraci a jakým způsobem to může posloužit i mnoha dalším lidem, kteří se v tom dotazu mohou najít tím či oním způsobem. A věřím, že to, o čem budu mluvit, využijete ve svém životě na mnoha úrovních. Tak, jaká je ta otázka? Dobrý den, Deniso. Právě poslouchám vaše video 3 tipy, jak řešit nesoulad v intimitě. Je to pro mě velká inspirace a chtěla bych jít tímto směrem. Bohužel můj partner není nijak spirituálně zaměřen. Je to člověk z korporátu a je hodně zaměřený na výkon. Jsme spolu přes rok a velice mi na něm záleží, protože mi přináší do života oporu a stabilitu. Bohužel poslední dobou nám to ve vztahu bázne. Zdá se mi, že ho už moc nezajímám jako člověk, ale spíš jako sexuální objekt. Já jsem velmi duchovně založená a ze začátku se mu to líbilo, ale teď mi říká, že jsem pořád čím dál náročnější. Možná to tak je, ale beru to jako ženskou povahu, která se chce pořád rozvíjet. Bohužel nám to přestalo klapat v posteli. Tedy mě to přestalo klapat. Byla jsem u vás na vaginálním mapování a tam jsem řešila pocit znásilňování při tvrdém sexu. Přítel totiž má rád hodně tvrdý sex a nazývá mě u toho sprostými slovy, které jsou opravdu pro mě za hranou. Důsledek toho je, že moje tělo se vypne a pak už jen dělám to, co se mu líbí, aby to rychle skončilo. Vůbec si to neužívám. A dokonce mě to začne bolet a vůbec se mi do toho podruhé nechce. V naší intimitě jsou i světlé chvíle, kdy se mnou miluje, tak jak já si přeji, a jsou to krásné orgazmy a vše je úžasné, takže to umí. Ale nechce to moc dělat, protože je to pro něj milování na 30%, což mi sám řekl. Nebo to začne něžným milováním a skončíme u sprostých slov. Až z něj jde hrůza, jak je s prominutím nadržený. Takový až šílený pohled, když se neovládá. Už jsme o tom mluvili několikrát a vždycky to na týden pomůže, ale pak se to zase zvrhne. On má mnohem větší potřebu než já. On se chce milovat každý večer a každé ráno. Když spím, tak mě probudí s tím, že už se vlastně miluju, nebo spíš šukám. A já si připadám, jako když mě znásilňuje. Já už to zažívat nechci, ale zároveň se nechci rozejít. Jinak si rozumíme, ale toto vnáší do našeho vztahu neporozumění a bojím se, že se kvůli tomu nakonec rozejdeme. Tak, jste slyšeli, že tahle otázka, aspoň z mého pohledu, má mnoho a mnoho úrovní. Čtu mezi řádky, že se pravděpodobně jedná o vztah, kde je taková správná polarita. Muž je maskulinní muž, který hodně pracuje, který je přímočarý, na cíl zaměřený a možná je tam i určité vypětí z práce, které se pro něj určitým způsobem může uvolňovat právě i tím sexem. A používám slovo sex, protože tím myslím takový ten rychlý, dynamický, přímočarý sex. A partnerka říká o sobě, že je víc duchovně založená, což bych mohla volně přeložit, nebo jako jeden z těch aspektů je, že si přeje větší hloubku prožívání, větší klid, větší citlivost a vlastně tím popisuje takovou základní ženskou potřebu po hlubším kontaktu, po intimitě, po dostatku času a vnímavosti, což obecně zpravidla vede k mnohem hlubším prožitkům a často to bývá hlubší prožitek nejenom pro ženu, ale díky tomu, že pro ženu, tak i pro muže.
A tím pádem je ta otázka, jak to udělat, aby v daném případě, který byl popsaný, měla hlubší zážitek při tom, řekněme, pomalejším, citlivějším, naladěnějším milování nejenom žena, ale i muž, aby to pro něj nebyl ten zážitek na 30%, jak padlo v tom e-mailu, který jsem četla. A současně, jak to udělat, aby ten zážitek byl krásný i pro partnerku, když využijeme tu dynamiku, kterou žena v e-mailu popisuje. A to může zahrnovat i sprostá slova. Takže půjdeme na to z obou stran, z té strany ženské, ale i z té strany mužské. Protože my to můžeme poladit na mnoha úrovních. A jak to udělat, aby měl hlubší zážitek muž? K tomu řeknu jenom pár slov krátce, protože nedokážu navnímat, jak to v téhle situaci konkrétně vypadá. Ale obecně se dá říct, že muž má větší prožitek, když je žena vůči němu opravdu otevřená. A k tomu patří i oční kontakt, k tomu patří hluboké uvolnění a sdílení vlastního prožívání. Takže když se jako ženy otevřeme vůči našemu partnerovi a sdílíme s ním v takovém hlubokém uvolnění a kontaktu, co se odehrává v našem těle, tímhle způsobem s ním sdílíme svou rozkoš, tak je to většinou i pro muže nesmírně naplňující zážitek. Tak můj tip pro ženu je, když se to děje tím způsobem, jak jí se líbí, což může zahrnovat třeba zpomalení a zkrátka to, co ona píše, že potom touží, tak můj tip je, aby to s partnerem víc sdílela skrz svoji otevřenost. A to zahrnuje otevřené oči, aspoň po určitou dobu, nemusí to být 100% času, ale tu a tam vytvořit oční kontakt, otevřít svoje srdce. A k tomu patří takové hluboké uvolnění těla. Je to zkrátka vytváření kontaktu celým tělem a celou duší. A díky tomu muž může tu svoji partnerku mnohem víc cítit. On pak může mnohem víc cítit její prožitek i ve svém těle. A to většina mužů absolutně zbožňuje. Takže moje otázka je, co se děje možná u ženy nějak jinak, že to ten partner není schopný vnímat. Ale nedokážu říct, jestli je to na její straně, nebo jestli on je třeba moc v myšlenkách, moc v napětí. A pak je to vlastně i zase na té ženě, protože ona chce změnu, on je vlastně spokojený, ona chce změnu, jakým způsobem toho partnera pozvat, aby se také zpřítomnil, zastavil, naladil. A ta pozvánka ze strany ženy je do prožívání ve svém vlastním těle. Je to takový, pojď, já tě zvu, aby jsi byl součástí té rozkoše, kterou cítím v sobě. Oproti tomu, kdy prožíváme vzrušení za zavřenýma očima a třeba i s takovým víc sevřeným tělem. Tak to je k té jedné straně, alespoň v kostce. A pak se budu chvilku věnovat tomu tématu, jak žena popisuje šukání z prostých slov a takové určité drsnosti a dynamiky. Protože i tohle je něco, co při milování můžeme používat a obvykle to dodává velkou šťávu do toho páru a jiskru. Ale je důležité na určité věci přitom dávat pozor. A v podstatě to téma je stejné jako v prvním případě, o kterém jsem mluvila. To téma je otevřenost. A to, co popsala ta zatelka, otevřenost není. Ona popisovala, mám pocit, že mě znásilňuje, nelíbí se mi to, bolí mě to. A pocit znásilňování a bolesti přichází, když je tam uzavření. A to uzavření je duševní a to uzavření je současně i tělesné.
To znamená, že je tam stažení. A to stažení, když v těle není uvolnění a propustnost, ale je tam stažení a napětí, tak to vede k bolesti, protože to bolí. Tak jako odbočím jinam, ale je to podobný, stejný princip. Při porodu, když jsme jako ženy stažené a v napětí, tak ten porod ukrutně bolí, protože skrz to stažené tělo miminko nemůže projít ven. Ale když se uvolníme, tak tu bolest nemusíme cítit. Vnímáme ji úplně jiným způsobem a také nebráníme tomu průchodu svalovým stažením. Stejně je to při milování. Když se uvolníme do rozkoše a naše tělo změkne a otevře se, tak nedochází k fyzické bolesti. Oproti tomu, když jsme ve stažení a v napětí, tak tam potom může dojít právě k té bolestivosti. Co z toho vyplývá? Klíčem je, abychom se dokázali potkat v otevřenosti, i když používáme například sprostá slova. A to je něco, co třeba na některých kurzech cvičíme. Například víkendový seminář Polarita pro páry zahrnuje jako jeden z prvků i to, jak mít otevřené srdce a jak mít otevřenost jeden vůči druhému i v té, řekněme, temnotě nebo takové té dynamice, která právě může zahrnovat sprostá slova a ty věci, které se nedělají. Zkrátka to, co je jako špatné a zakázané v uvozovkách. A tady je nesmírně důležité vědět, že sprostá slova se zavřeným srdcem a staženým tělem jsou zraňující. A to se právě odehrává v dotazu tazatelky, takže jako v tom opravdu nepokračovat. Ale současně, když dokážeme tatáž slova použít s otevřeným srdcem, tak to je nesmírně vzrušující, nese to obrovský náboj energie. A ten základní rozdíl je otevřené versus uzavřené srdce. Proto moje doporučení pro pár dotazů je učit se používat tenhle charakter milování a v otevřenosti, ve vzájemné otevřenosti. A vzít si na to ten čas, aby jedné i druhé straně došlo, abychom se naučili, co to je otevřenost, co to je uzavřenost. A ten muž by měl vědět, kdy je partnerka otevřená a kdy je uzavřená. Protože když je uzavřená a on ji tímhle způsobem šuká, jak psala ta zatelka, tak jí to zraňuje. On ji opravdu znásilňuje a dochází k fyzické bolesti, jak popsala. Ale když je otevřená, tak to může být velmi nádherný zážitek pro oba dva. Proto je naprosto esenciální naučit se znát, kdy je tam ta otevřenost a kdy je tam uzavřenost. Jak to vypadá, když se otevírá, jak to vypadá, když se zavírá. A k tomu můžou použít nějaké komunikační nástroje, jako to může být nějaké tělesné znamení, zvedání ruky, signál, určitý způsob pohnutí hlavou, který říká, teď už je to za hranou, pojďme o krok zpět. Tohle je opravdu důležité si vykomunikovat a trénovat a znovu se zastavovat. A současně je tam ta pozvánka pro oba dva, aby se aktivně otevírali jeden druhému, což zahrnuje bytí v plné přítomnosti, otevřené srdce, pochopitelně oční kontakt, protože za zavřenýma očima je docela těžké číst, jak se tomu druhému daří, a takové zjemnění ve vnímání signálu jeden pro druhého. Každopádně ta dobrá zpráva pro muže, na kterého se ta zatelka ptala, je, že tahle dynamika milování není něčím, na co by bylo třeba rezignovat, ale je naprosto nezbytné, aby se to dělo jiným způsobem, aby se to dělo pouze v té otevřenosti a vzít si ten čas a citlivost na vnímání toho, kdy je ta moje žena otevřená a kdy už se zavírá. Protože pak je to opravdu, že ano, šukám kus masa a to opravdu nechcete, protože skutečně vzniká velké zranění na straně ženy
a ona bude potom o to víc uzavřená nejenom při milování, ale i v každodenním životě a chce to svůj čas, aby se znovu otevřela po té duševní stránce a i tělesné stránce. A když si ten čas dáme na tohle určité citlivení a vnímání, tak to opravdu stojí za to, protože mezi vámi pofrčí mnohem větší množství energie, mnohem víc živosti, mnohem víc vzrušení v tom nejlepším slova smyslu a je to velmi obohacující. Ale ten základ je, abychom měli otevřená srdce, aby to nebyl jenom ten sex na úrovni pohlaví a kus těla, ale abychom byli zapojení i v oblasti cítění, jak žena, tak muž. A muž se učí citlivosti, kdy se moje partnerka uzavírá a kdy se otevírá. A žena mu pomáhá, aby se v tom zorientoval tím, že mu dává signály. Normálně si domluvte před tím milováním nějaký signál, který znamená stop, teď už je to za hranou, pojďme o krok zpátky. A když padne stop, tak se oba zastaví a zpřítomní. Oční kontakt, otevření srdce. Jo? Je to dovednost, jako když se učíme tanci a šlápneme vedle, tak se zastavíme a ten krok opravíme. A zrovna tak při milování se také potřebujeme učit napravit ty případné přešlapy, ke kterým často dochází. Takže otevřenost. To je takové základní poselství tohoto videa. Otevřenost v kontextu milování. Otevřenost na straně ženy i na straně muže. A to znamená vnímavost, přítomnost, bytí jeden s druhým. A pak i ten prožitek pro oba dva je nesrovnatelně hlubší, záživnější, šťavnatější. A současně to poselství je opravdu netolerovat nic, co je zraňující. A já vím, že mnoho žen má ve svém životě zkušenosti, kdy to jako zkousli, kdy něco vydrželi, kdy si řekli, OK, tak já to dám a bude klid. Ale to je běh na krátkou trať, protože o něco později v životě řešíte, že jste alergické na toho partnera, že nenávidíte jeho doteky a co víc, že nenávidíte muže celkově, protože skrz toho jednoho muže si můžete zprotivit i všechny ostatní. A potřebujete o to víc času, abyste tohle zamotané klubíčko rozpletli. Takže je velmi důležité, abyste jako ženy nedělali kompromis, co se týká vašeho vlastního prožívání. Abyste rovnou s partnerem komunikovali. A ne ve smyslu obviňování, urážení se, ale v kontextu navigace. Takové jemné ukazování. Pojď, tohle potřebuju. Pojď, zastav se. Pojď, vnímej mě. Pojď, cít mě. A já věřím, že muž, když jako žena sdílíme z hloubky našeho prožívání, tak ten muž je tím fascinovaný. A pokud se to neděje, tak buď je to špatný výběr partnera, vybrali jste si někoho opravdu necitlivého, nebo, a to typuji, že se děje mnohem, mnohem více, je to, že se jako ženy potřebujeme naučit sdílet v té otevřenosti, že sami pořádně nevíme, co to je. A proto jsme si přitáhli partnera, který je necitlivý vůči nám. Jo, že ten muž přišel a vytvořili jste společně tenhle kontext prožívání, takže ono to nějakým způsobem zapadá na obou stranách. A pro tu ženskou stranu to poselství je, potřebuješ změnit signály, které muži dáváš. A ty signály nemusí být o razanci, stěžování si, obviňování. Ty signály mohou být o tom, že vytvoříš nový typ pozvánky a otevřenosti do toho svého vnitřního světa a těla a že společně vytvoříte prostor pro ještě víc radosti a ještě víc rozkoše. Já doufám, že tohle video pro vás bylo užitečné. Pokud budete chtít, sdílejte ji mezi své přátele, protože
Já vím z pohledu ženy, která už 20 let dělá semináře v oblasti sexuality a partnerství, že tohle řeší opravdu velká část lidí, ale je to jedno z těch témat, které je pod pokličkou, o kterém se moc nemluví, je to obaleno studem a nejistotou a tak dále. A věřím, že to může přinést mnoha lidem aspoň trochu inspirace a nový úhel pohledu. Pokud vás zajímá víc, tak na mém YouTube kanálu Denisa Říha-Palečková najdete desítky, ne-li stovky dalších videí z oblasti zejména partnerství a intimity a osobního rozvoje. Další zdroje najdete na mých stránkách denisapalečková.cz, kde najdete i videa zdarma ke stažení a několik online programů a také mnoho živých seminářů. Přeju vám krásný večer a budu se těšit zase na viděnou.